Dámy a páni, zdravím a vítám vás späť pri Mafii Definitive Edition. Toto je druhá epizóda a v minulé epizóde sme si dali šťavnaté intro, samozrejme, odviezli sme Sama a Paulího k Salieriho baru. No a potom sme mali taxikársky deň, na konci ktorého nám morelové gorily sprasili náš taxík, za čo sa teraz ideme pomstiť. S pomocou Paulího, samozrejme, pretože kto iný by nám s týmto pomohol než náš homie. Každopádne ďakujem za podporu u predošlej časti. No a logicky pokračujeme v našej pomste. Takže pěkně tiše. Pěkně tiše. Jo, přesně tak. Jo, Pauli, viem, čo znamená byť potichu. Ja som vždycky potichu. Som prakticky majster stealthu. Tak ma volajú. OK, takže plíženie logicky v pôvodnej hre nebolo. OK. Takže troška toho parkouru. Nádhera, my jsme zohratá dvojca. Já jsem majster stealthu, Pauli je majster odlakávání pozornosti. OK, skryjeme se. Hej, co to kurva děláš? Ty vole, na něho zapískal jak na nějakou děvku. Ok, to je fakt majster. Job, job, job. Dino je populárny v týchto končinách. To bola rýchlovka. Ok. Môžeme zdvihnúť telo. To sa nedalo v pôvodnej hre, isto. Tak teď na ty káry. Popadni pálku a rozmáchni sa. Tak. Poslal ťa sem Dino. Stavím sa, že ti aj príde na pomoc. Tak, pálka. Máme aj dva molotovy. Ok. Jasné, Pauli. Sakra. Jo, daj tomu autu tom za náš taxík, Pauli. Hej, pariotikári. Do prdele. Do prdele, ty vole, som sa mal vyhnúť tomu. OK, trojuholníko. Ty vole. Vyhneme sa. Strkne do ňoho. A finisher. Ty vole, to je docela brutálne na to, že to je len obyčajný taxikár. Kto vie, možno sa mlátil už predtým. No ale pár chaltov máme domlátených, takže teraz môžeme domlátiť auta. Ty vole, Pauli, však doslova robím skvelú kurva prácu, jak? Ja to za tebe delať nebudu. Wow. OK, molotovy. Máme pripravený molotov? Jo. Tak, jeden. Tu jak tam poslal ten molotov, proste. To prdele. Jop, to počul každý. Tak. Hodíme pálku do vrecka. Pretože máme hlboké vrecka. OK, máme tu ešte lekárničku. Tom, lekárničku. OK, ukradneme auto. Mrdáme na Ralfov spôsob. Musíme rozlámať okno, teda rozbiť okno. A vezmeme Dinovi jeho káru. OK, čím si zapnem obmedzovať, ja som to zabudol. Do prdele, máme polišov. Co teď? Zbavíme sa ich. No to je jedno, obmedzovať nepotrebujem momentálne. Momentálne sa potrebujem zbaviť fízlov. Keď tamto máme výkričník, čo znamená... Nejaká tá sranda, ktorú môžeme využiť na malé šibalstvo. OK, tak nič. Wow! OK, X-ko nie je obmedzovač. Ty vole, asi to bude musieť pozrieť v nastaveniach, pretože asi to nepamätám, ja som čurák. A mapa, výbušnina, vystrelit, vozidlo, vybavenie sa hodne zrychliť, manuálne prevodovka, vyšší rýchlosť, nastúpiť do auta. Hej, kde je vymrdaný obmedzovač? Á, touchpadom, ja som čurák. Tak, to by bolo. Teraz sa musíme vrátiť do Salieriho baru, ktorý je... No, keď to nie je tak ďaleko.
Toto je doslova najkračšia jazda v Mafii, čo by som normálne povedal jak vtip. Pri extrémne dlhej ceste, ale teraz to myslím výnimočne. No naozaj, toto je fakt najkračšia jazda v Mafii. Keď stále je na nás zatykač. Všem policistům, pátrání se odvolat. Tak dobrý, vrátíme se a zajdeme za šéfem. Okej, od chlpatých máme pokoj. Jo, pár pochůzkářů, ale Morello má v kapse náčelníka. No tak to je na hovno, no. Pár policajtíkov, ktorých podplácame, je hovno proti náčelníkovi, ktorého má v kapse Morello. Poprvé je to vždycky nejlepší, Tome. Nic lepšího není. Skorumpovaný sráči. Takovýhle život líbí. Co je ti potom? No, jenom se ptám. Já se vždycky rád ptám. Co samozřejmě je na hovno, že fízli jsou skorumpovaný, ale lepší jich mít na našej straně. Pochybuju, že byste se samým každý den pálili auťáky. Než na straně nepriateľa. Ale pomorel asi. Si přijdeme. Skôr alebo neskôr. Nedostal z příležitost pomlátit Dinovi lidi a otočit mu káru? Ne, nejspíš jsem ukradl dost aut, aby si mě všimli. A když je zmáčkli cajti, věděl jsem, že nesmím zpívat. Pak jsem najednou postával na dvorku za barem a krafal s Vincenzem. Uběhlo 10 let a já jsem pořád tady. 10 rokov tu náha v rodině. A vinný je starý dědek. Já vždycky myslel, že do rodiny se dostaneš jen skrze známosti. Bráchu, strejčka nebo... No to nie je pravda, Tom. Pozri sa na seba, kde si momentálne. ...nebo máš ako Karlo tatíka, co se zná roky s Donem. To třeba znamená, že máš na začátku větší důvěru. Ale jinak nás spousta chlapů přišla prostě z ulice. Myslím, že tě předvedu k šéfovi a dáme si pár kapek. Žádný plány nemám. Jop, známosti sú cool, ale dá sa to aj bez nich. My sme živým príkladom. Zbavili sme sa. Proč? Byla to kraxna. Tohle je lepší. Lepší auto, ale s rozbitým oknem? Tak ho oprav, Ralf, ježiš, však si nejaký autový mák. Si nejaký autista, no tak daj sa do roboty, šup. Nechaj poriadnych chlapov robiť poriadnu prácu. Ty nám len rob a opravuj autá. Zdravím, šéfe. Je to hotový. Nějaké problémy? Nic, co bysme nezvládli, pane Salieri. Výborně, výborně, posaďte se. Viděli jste Morella? Ne, ale určitě bude nasranej, až mu jeho hoši řeknou, co se stalo. Teď bude celý týdny nepříčetnej. Víte, to je rozdíl mezi mnou a Morellem. Já jsem obchodník. Všechno mám tady. Rozhoduju podle toho, co je dobré pro biznis a moje chlapce. Ale Morello je horká hlava a všechen ten vztek jenom vyžírá mozek. Když se rozčílí, je z něj hlupák. Ničeho takového se u Toma nemusíte obávat. Celý to zmáknul jako nic, šéfe. To rád slyším. Mám tady rostoucí biznis. Hodil by se nám někdo na pomoc kolem baru. Občas pochůzky a zajišťování včasných splátek. Troufneš si? To by pro mě byla čest, pane. Výborně. Výborně. Pauli a Sam se už za tebe zaručili. Ale pochop, řídíme se tu určitými pravidly, takže dobře poslouchej. Za prvé, žádné klení v mém baru. Máme miliony slov. A jestli se někdo potřebuje uchylovat ke kurva sem a kurva tam, tak je to nevzdělanec. Za druhé, neobchodujeme s narkotiky. Nechci vidět žádné sfetované trosky. Ať si svoje lidi tráví Morello, když chce. A nakonec, nezaplétej se s policií. Uplacených máme jenom pár. A jestli zajdeš příliš daleko, ostatní po tobě půjdou. Rozumíme si? Ano, pane Salieri. Pak je tu ještě poslední věc, Tome. Pauliho ani sama si nedržím, protože jsou silní. Jistě bych našel spoustu trsnějších chlapů. Tady Franka si nevydržuju pro to, jak je chytrý. I když z čísly dokáže doslova kouzlit. Všichni v téhle místnosti
nepostrádají jedinou vlastnost, na které mi záleží. Jedinou, na které by mělo záležet nám všem. Víš, jaká to je, Tome? Jsou věrní. Přesně tak. Když vůči mně budeš čestný, budeš žít na vysoké noze. Ale jestli mou důvěru zklameš, tak... Donne Salieri, toho se z mojí strany nemusíte bát. Inu dobrá. Vítej do rodiny. Výborně. Nějak mi vyhládlo. Luigi, najíme se. Vítej. Náš barman Luigi není zrovna extra kuchař. Ale jeho dcera Sara, Maron. Jop, Sara je výborná kuchárka. První dny v Salieriho baru se dostáhly. Nosil jsem bedny, roznášel vzkazy. Chlapi machrovali a vyprávěli historky ze staré země. Většinu času jsme pročekali. Říkal jsem si, že mě snad život v Salieriho bandě nesemele. No tak. Věděl jsem kvůli. Ale hovno tom, nic se ti nestane. Tento život tě rozhodně nezmelie. Takže dámy a páni, vítám vás v rodině. Pravidlá jsou byť lojálny. A druhé pravidlo je využívat pestrý a farebný slovník. Žádné kurva sem a kurva sám, protože kdo používá takéto výrazy, je nevzdělaná kurva sám. Wow. Ty vole, za mě by mohl být praktický rapper. Toto byly bars. Dnes vás čeká výběr, hoši. Takže ty budeš řídit, Tome, Pauli, a sam obstarají zbytek. Bude to rutina. Čeká nás jenom pár zastávek. Byl z motelu se minule s platbou opustil. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Žádný problém, šéfe. Pokud to nebude nutné, nikomu neubližujte. Naši klienti musí pochopit, že jim poskytujeme cenou službu. Musí ve vás vidět strážného anděla. Musí věřit, že je ochráníte. Plávání hrát přenechte Morelovi. To není náš styl. Ale účty se platí. A to bez výjimky. O to se postaráme. Zajdi k Ralfovi pro auto. Jasně, šéfe. Vinny říkal, že pro tebe taky něco má, Tome. Tak za ním zajdi. Nejspíš ti chce jenom povykládat, jak před 20 lety sejmul nějakýho chlápka. Pardon za střih. Takže čo máme? Máme jít za Vincenzom. Připravit se na běžnou rutinu. Tak ukáž Vinny. Co za dobrotu máš? Vidím tam nějaký collectible. Je to snáď Playboy z Mafie 2. Nosil si někdy bouchačku? Okay, já jsem len počúval Paulího na chvíli. Revolver. Tak to se nepočítá. Okay, čo to hovoril Tom? Strieľal len niekedy na púti, alebo čo? No, tak to znamená, že Tom nebude veľmi skúsený, čo sa zbraní týka, aj keď to je Američan. Drsný postoj, dobrý postoj, nikdy nedržal zbraň, teda prakticky vôbec, okrem tej púte. Boom. Mozek po celý zdi. Fajn, teď zkus nabíjení. OK, jak nabíjat člověk, který nikdy... Teda, proč furt hovorím nikdy? Já... Povedzme si prakticky nikdy, OK? Který prakticky nikdy nestřelal. Wow. Mm.
Tak to na tu půjč chodil, hádám tom každý týždeň, alebo ty vole, fakt nechápem, jak neskúsený člověk dokáže takto nabít zbraň. OK, šipkou hore schováme, jo. Keď si pamätám správně, tak pri promé, predtým než vyšla táto Definitive Edition, tak hovorili, že Tom bude, sa bude zlepšovať v... Že sa bude zlepšovať so zbraňami, pretože, no, málo proste skúseností so zbraňami a podobné sračky, takže postupom hry bude ma to držanie so zbraňami, to nabíjanie lepšie a rýchlejšie. No a nakoniec to dopadlo tak, že no, to vyzerá tak, jak to vyzerá, proste iba tu hodili animácie z Mafie 3. Takže Tom, človek, ktorý málo kedy strieľal, zaobchádza so zbraňami jak zasraný vojnový veterán. Mne to osobne nevadí, ale je to vtipné. Ste na čo hovoriť jednu vec, keď to aj tak urobia inak. Okay, máme jeden collectible, tu máme ešte nejaké noviny. Jeden rok od pádu. Najhorší panik Wall Street. No jasné, takže kríza, prohibícia a proste problémy. Víš, jak se do takového kousku dostat, Tome? Nejdřív loket, pak dovnitř. Pohoda. A pak celý odpoledne měnit okno. Sleduj. A... Uč se. Ty jsi normální kouzelník, Ralfe. OK, takže předtím jsme ještě Ralfovu metodu nevěděli. Teraz už víme. Kdybys potřeboval opravit káru, tak se mějte. OK, takže teraz víme potichu elegantně kradnout auta. Ale Ralf se zmýlil. Ak by som to okno proste normálne rozmlátil lakťom, tak ja by som nebol ten, kto by ho opravoval. A je čas na bežnú rutinu. OK, a pardon, že pauzujem hru, ale ja dám hudbu trošičku viac potichu. Pretože u prvej epizódy tam mám upozornenie na autorské práva. Video nemá žiadne obmedzenie, našťastie, ale radšej sa tomu vyhnú do budúcna. Tak, môžeme ísť. Okej, jak ďaleko to je? Ty vole, tu nie je tak ďaleko. Takže sa nám oficiálne začal život mafiána. Prvá prácička. Vyberať výpalné. A peniaze za ochranu a podobné sračky. No, zatiaľ sa môžeme pokochať aspoň krásami mesta. Ten remake je fakt nádherný. A vyzerá to fakt krásne, aj napriek tomu, že toto tu je PS4 verzia hry. Viem si predstaviť, že na kompe, na vymaxovanej grafike by to vyzeralo ešte o čosi lepšie. A ak sme tu, tak kto ide dnu? Já to určitě nebudem, protože... Dneska jenom sleduj, Tome. Když to jde hladce, je to brnkačka. Když se chtějí být, musíš občas myslet za pochodu. Jasný. Protože amatérovi by nedali vyberať výpalné. Aj napriek tomu, že doslova v prvý den jsme mlátili morelové auta. Ale to byla pomsta za našu... Za našu vec, za náš taxík. To bylo osobné. Toto tu je prostě job. V kterém jsou tyto dvaja už skúsení. Same, Pauli, jak tak, nazdar. Máme noviny. Dopis banky, vážený pane Bertorelli. OK, takže smrt má problémy so splátkami. No, je to na hovno, že musí splácať banku, ale tak hej. Máte tu nejaké problémy? Potíže s nejakým... Teraz by ho malo zaujímať to, aby splatil dlh nám. Výborne. Takže prachy máš? Jo, mám je nachystaný vzadu. Skočím. To mi pro ně dojde. Ty zůstaň kde jsi. Tenhle měsíc je to slabý, Samé. Bál jsem se, že nebudeme mít dost. Ale já přece vím, že bys nám nic netajil. Okay, je trošku slabšie. Snad to bude stačit. Tak, cigaretová kartička. Infami, fitusi, voi ci succhiate il sangue. Na stole
Jop, dík za milé slova. Dík za milé slova, babi. Keď to posledné slovo poznám, to hovoril Ezio v AC-čku, takže niečo v miery. Určite niečo typu odchádzajte v miery. Jop. Ja som sa z mama Bertorelli stretol. Fakt milá žena. Teda aspoň podľa toho, čo rozprávala. Absolutně nevím, co rozprávala. Tak fajn, okay, takže jsme v autě. Eugene, čínský obchod na Talou Street. Eugene v čínském obchodě. Drží se, ale prej to přebírá jeho synovec. A furt to je docela blízko, nádhera. Chlapík, co provozoval tenhle další. Vypadá to tak, že tato epizodka moc akčná nebude. Ale zní to jako Eugene. Teda mimo toho začátku. Tenkrát narval hlavu do pokladny. To bylo v 27. Jo, byla to sranda. Od té doby žádný problémy. Když se koukneš, pořád tam tu krev uvidíš. Nejde to smejt. Dobrá práce, Pauli. No já si myslím, že když někomu namrdáte hlavu do pokladny, tak vám asi problémy robit nebude. Myslím, že je to pořád naše město. Ale toho Eugeneova synovce neznáme. Možná mu to bude nutný vysvětlit. Ale důležité je to, že nám platí bez zbytočného pičovania. OK. Šínská štvrť. Keď to bylo trošku rasistické, ospravedlňujem sa. A ty vole, takýto malý kopček a to auto ide tak pomaly do ňho. Taxikár jeden zasraný. Wow. Já bych som takto nikdy iným autám nezavadzal. Keď som ja bol taxikár, bol som ten najlepší vodič v celom Lost Heaven. OK, zacúvame do obdĺžníka, pretože inak to nejde. Jsem si jistý. OK, Pauli, tak choď, my tě počkáme. To si ten obchod vyřídí sám? Já, když se v Paulím nahromadí pára, musí někde vypustit. Pak je lepší nechat ho bejt. Protože má nastavený. Občas mu to můžeš slyšet v hlase. Čas od času ho necháš bejt velkým samotářem. Pak je spokojený. OK, takže Pauli se nasere. Dují všechny moje peníze. Všechny. A jde smlátit jediného Aziata, kterého poznat. Eugeneův synovec asi moc neužije. Když se Paulí rozjede, nejde ho zastavit. Kdysi jsme takhle chtěli zmáčknout jednoho krejčího v Holbrooku a ten nakonec skončil na vozejku. Takhle se chováš k dámě? Máme hotovo? Už jde. Je to rychlík. No to je rychlík. Jeď, než se to ukážou cajti, Tome. Další na seznamu je Bill z motelu. Eugeneův synovec. Ale Pauli to má prostě v povahe, alebo skôr v hlase. O to viac v tomto českom dubingu, protože ho dabuje Petr Rychlík. Chápete? Haha, teda aspoň doufám. Ak jsem teraz netrafil jméno toho dabéra, se zase postaví na nohy. Tak som čurák a môžete ma za to v komentároch vyhlásiť, ale mal by som... Jezíš s náma zase někdy, Tome? Mohl by si sposlechnout další historky tak. O čínských synovcích, co musí drhnout krev z pokladny. Ale jo, nebylo to nic těžkýho. Okay, takže teraz ideme k motelu. Co myslíš tím? Nic těžkýho. Nevím. Přijde mi, že vám to jde samo, tak třeba mě to půjde taky. Takže by to zvládnul každej? Jop. Já s Paulím tohle děláme už kolik let. A ty sem napochoduješ a všechno víš, všechno znáš? To přece netvrdím, Samé, já... Ježiš, to je taký čurák, ten Sam. Co musíme dělat? Nemáš páru, jak to musíme udělat? Samé, asi bys měl... Ne, Paulí, tenhle smrad si myslí, jaký je mistr? Takovýhle machírky posílám na Krchov. Dobrá, a co tak vypnout omezovač a objať najbližší strom? Já bych se vo vysoké rýchlosti, ha, sám? Nezabúdaj, kto má nohu na pedále. Kto drží volant.
No, srandičky, srandičky. Jo, já hlavně doufám, že jsi si mrdol hlavu od dvere, alebo tak něčo. Měl jsem ho už na kolenou, než mu došlo, že si z něj dělám prdel. Jo, ale ty jsi svedl o poznání líp. OK, skončili samové vtípečky? No, jsem rád. Jak já to tady venku nesnáším. Ty to nesnášíš skoro všude. No jo, ale tady hrozný. Jak to, že vybíráme i takhle daleko z města? Mimo město je to nejbezpečnější pro obchody, pro karban. Jasné. Našich kšeftů. Dneska můžeme čekat velký prachy. Chlap je zadlužený. Jestli to nebude balík, šéf bude nasraný. Já tohle místo generuje... To určitě bude balík a nikomu se nic nestane. Na místech, o bys okay, struhnem to tak dál to cez trávníček. Pro kubánský rum je to poslední zastávka před Lost Heaven. To se vozí tak daleko? Jasně. A díky tomu ho my můžeme prodávat tak draho. V Billovém hotelu teď probíhají všechny předávky. Salieri ho má teď pod ochranou, ale pouští tam i ostatní rodiny. I Morella? Aby byl klid? Jasně. Navíc je to tak daleko, že je to každému uprdele. Dokud to všem ponese prachy, nikdo se do toho srát nebude. Stejská se taky někomu po výhledu na chodníky a ulice. Že bys neměl slabost pro přírodu, Pauli. Ten nemá slabost pro nic. Pro přírodu, pro venkov, pro město. Ty vole, toto jsou tě klasické mafia jazdy. Přes celé zasrané město a ještě o kus ďalej. Tak fajn, tady to je. Konečně. Tak a jsme tu. Okej, chlapci, dajte se do roboty, snad se nic neposere. My vezmeme balík a fičíme do prdele. Jsme zpátky. Dobře. Tome! Kurva, koupil jsem to! Vy jste pane Pauli! Vyříct Salierimu, že odteď je to tady naše. Kapíš? A neskoušej se vrátit, jinak dopadneš hůř než tvý kámoši. Běž pro sama, chtějí z něj vymlátit informace. Musím tě dostat k doktorovi. To počká. Dostaň sama ven. Dobře. Vydrž. Chlapci, chlapci, vy jste mi ale profesionáli, kurva. No, takže Pauli to dostal, krváca a sama držia vo vnútri a je len na nás, aby sme ho odtiaľ dostali. A toto žlté auto. V pôvodnej hre ste mohli rozmrdať jednu pneumatiku, teda odmrdať úplne celé koleso, aby ten zmrd, ktorý na ňom bude utekať preč, mal trošku... problémy, ale tu na to je zbytočné. Pretože tu je tá naháňačka o mnoho jednoduchšia. OK, takže môžeme sa plížiť do prdele, OK, no tak doplížil som sa. OK, čas na to, aby padol prvý výstrel. To bude headshot. Hell yeah! Tommy Angelo. Majster streľby na púti. Tak, tohto môžeme zmlátiť. Do prdele, oni ma dierujú cez to okno. Ty vo... Jop. To je tá obťažnosť. To čo je za dramatickú pózu? OK, ty vole, OK, Tom. Za toto si zaslúžiš Oscara. Ty vole, tak dramatická smrť. Ešte by sa k tomu hodil Wilhelm Scream. A bolo by to 10 z 10. OK, ešte raz. Tentokrát lepšie. Ty vole, tento revolver. Ja si pamätám, že v pôvodnej hre sa tento revolver tuším volal Cold Detective Special. A bola to tak sračková zbraň, že bežný borec na pohodu vytankoval dva headshoty. Proste... Ten revolver stál tak za hovno, to bolo hovnisko.
Fakt reálne videl som pľuvance, ktoré by spôsobili väčší damage týpkovi do hlavy než ten revolver. A tak hej, tu nás sme mohli vidieť, že funguje lepšie. A smrť padne po jednej hlavičke. Tak, kde máme tohto parchanta? Kam šiel? OK, tam to môžeme ísť dole. Tu na bude niekto za dverami, že? Ale, čas na to, aby som nikomu dostral jeho strane. Do prdele. Stealth. OK, skrieme sa za krokodýla, ty vole, tento parchant má brokovnicu. Aha, OK, to bola pálka, nie brokovnica. No tak to potom OK. A môžeme prebiť, tak. Ukáž mi to rýchle prebijanie tom. A nie sú tu niekde zbrane? Mali by byť zbrane niekde v týchto izbách. Viem, že v jednej je lekárnička, ale... No, tak, ja viem, že... Da kde tu na by mala byť aj broka... Ty vole, to čo je za sick graffiti? No, lepšie graffiti než u nás v meste. Oh! Pardon za výkrik, ja som čakal, že to bude headshot. Ja som ho prvé chcel zlikvidovať na takedown, ale nejak v strede toho, čo som vyliezal spoza krytu, som sa rozhodol, že skúsim headshot a... No... Ani jeden scenár mi nevyšiel. Dostal som ale zásah, takže čekneme, či nie je lekárnička na hezli. Prečo do prdele nie je lekárnička v kúpeľni? Keď nemáme nič, máme len pálku, ktorá mi momentálne bude k hovnu. A tento revolver, á, tak to by malo byť v pohode. Okej, vezmeme lekárničku a dohýlujeme sa. Možno to bolo priskoro, ale tak hej, budem sa snažiť, aby som nedostal hit. To je čurák, okej, Neo. Neo, kroca. Hej, tento týpek je normálne Keanu Reeves z roku 1932. OK, kartička. Nope, to bude collectible lístok. Morello hovoril, že nechce vojnu. No tak ty vole, mal pustiť sama. Teraz sú toto Morellovi parchanti? Asi nie som istý. Ty vole. Ja mám strašne pomalú senzitivitu, toto bude ten problém. Toto nebol... OK, mám ho. Jak ma trafil? To je sračka. OK. Trošku sa mi doplňa životy. Tyjo, táto senzitivita stojí za viliš prdel. OK, ale tak jak pozerám, tak smrť je schopný vytankovať 2-3 výstrely, 4 v pohode do tela. Takže tento revolver je užitočný len keď proste budú padať hlavičky. Kurva. Okej, čakáme na HPčka. Dopredele, ja to zbytočne prebíjam. Pretože vyhadzujem zvyšné náboje, ktoré mám v zásobníku. Okej, ešte niekto? Ja som si mal pošetriť tú lekárničku. Čo už. Budú mať chlapci nejakú zbraň? Nope. Same? Že ti ale zřídili, kamaráde. Tak pojď. Bože můj! Dáme tě zase dokupy. Máš tu ej kořínek. Jo, to hejzlo. Sebral ty prachy, Tome. Já toho šmejda chytím. Kde je sám? Uvnitř. Ty vole, zmrd mi dal takú tým kufríkom, že ma odpálil rovnou do guli. Len si počkaj. Tak. Čas na malú naháňačku. Ty vole, on tam bude mať ešte jedno auto, ktoré ho chráni, no jasné. Tak, čas na novinku, ktorá v pôvodnej hre nebola. Streľba za jazdy. Ktorá je primitívna, pretože ako náhle sa dostanete do určitej blízkosti, tak tam máte auto jen bez ohľadu na to, či ho máte vypnutý alebo nie. Takže, stačí byť len blízko a stláčať tlačítko a tom väčšinu výstrelov trafí. Proste relaxuje. OK, tak to je druhá smrť, lebo som mal málo životov. Nádhera. Tak a máme ho.
Čas si vzít to, čo patří nám. Tehdy mi došla skutečná cena. Co to obnášilo dostat se dovnitř? Měl jsem se sebrat a vypadnout. O. Ale už jsem nechtěl být nula jako kdysi. Jop. Už mu to došlo Samovi. Došlo mu, že život mafiána. No, bude trošku viac nebezpečný, než by se mohlo zdať. Chcete mi navykládat, že se z obyčejného taxikáře mafiánskej vymahač stane jen tak náhodou, jo? Tehdy mi to tak nepřipadlo. To, že jsem parkoval zrovna na té ulici a dával si čouda, zrovna když zpoza rohu vyběhli Pauli ze Samem, to byla náhoda? Jakoby někdo nad náma držel. No, když vám to v noci pomůže usnout, klidně nad tím takhle uvažujte. Byla tohle klika. Ve městě, který se vás snaží odrbat od chvíle, co v přístavu vystoupíte z lodi, se jeden den dřete od rána do večera. A hned ten další si pichujete kapsy Salieriho špinavejma prachama a nám ostatním to dáváte sežerat. Jo, ale tak to nebylo. Tenkrát to nebyl Salieri, kdo město ovládal. Za každý doláč, co Salieri vydělal, jich měl Don Morello 10. Uplácel policajty, politiky, soudce. Koho neuplatil, toho vystrašil tak, že se koukal jinam. Máte pravdu, že z něj celé město bylo podělaný. Říká vám něco jméno Joey Crackers? Jasně, píše se o něm v Morellově spise. Boxer, ne? Jo, přesně tak. Pán Crackers. OK. Co já vím, tak tenhle Joey jel jednoho rána do tělocvičny. Nejspíš snil o tom, jak vyhraje šampionský pás. Zatraceně! Hovado! To za tím volantem chrápeš? Koukni na to! Ech, Ježišmarja, Donne... Donne Morello, netušil jsem, že jste to vy. Znáš někoho dalšího, kdo v téhle čtvrti jezdí v takhle vzácném dovozu? Ne. A omlouvám se. Jel jsem vážně pomalu. Chceš říct, že jsem to zavinil? Ne, to ne, pane. Jen jsem ještě nikdy žádnou nehodu neměl. Oprava. Mně vyjde na spoustu peněz. To potřebovat nebudete, pane. Kola jsou v pořádku. Jen je pomačkaná maska. Mám bratrance, co by... Oh! OK, odkedy Morello do prdele? Někdo vás krmí pohádka. Podle informátora si Morello přišel na slušný balík pokaždý, když si Cracker stoupnul do ringu. To je pravda. Ale i tak Morello rozmlátil tomu chudákovi hlavu na sračky. Přímo na ulici. To nedává smysl. Třeba už Don věděl, že to s Joeyou kariérou jde z kopce. Možná potřeboval někoho vyděsit, aby platil, kdo ví. Don Salieri vždycky tvrdil, že když je Morello nasranej, není schopný normálně uvažovat. Co nějaký další konflikty s Morellovýma lidma? Zpočátku nic moc. Prvních pár let byl docela klid. Nějaký potyčky s lidma, co nám lezli do zelí, ale jinak to byla jenom obvyklá rutina. Distribuce chlastu, poskytování ochrany a vybírání příspěvků, druhořadý kšefty. Ale nebudu vám lhát. Většinou jsme si k tomu i docela užili. OK, já jsem len chcel povedať, že prečo do prdele Morello vyzerá jak frontman Rammsteinov. Prostě prečo Morello vyzerá jak Till Lindemann. A do prdele. Tome, díky, že jsi dorazil tak rychle. Jo, to je jasný, šéfe. Co potřebujete? Víš, že se to pojede závod. No jasně, Pauli a Sam si vsadili na místní. Mikey Dunn. Přesně tak. Je to hodnej kluk, ale tak trochu renař a z penězi to moc neumí. Před několika lety mě Mikey požádal o malou půjčku. Potřeboval nové pneumatiky, aby mohl dál závodit v lomu.
Já mám rychlá auta rád a docela mě to bavilo. Ale ukázalo se, že Mikey byl skvělou investicí. Ten kluk neprohraje, i kdyby to na trati odchodil. Nakonec těch plechovek přesedal do závodňáku a já se na něj tulákem začal sázet. Za chvíli jsem měl svoje peníze zpět a ještě něco navíc. Jo, sám říkal, že je těžko poražit. To byl. Ve městě už žádnou konkurenci nemá. Ale Ralf tvrdí, že se do závodu přihlásil nějaký Evropan s autákem, co našemu chlapci zmizí v nedohlednu. A co je v sásce? Hodně peněz, ale nejenom našich. Spousta lidí z okolí za mnou chodí pro finanční radu. Všichni se na toho kluka vsadili. Jestli prohraje, bude to pro všechny další černý čtvrtek. Teda s výjimkou Morela. Myslíte, že pro něj dělá? Tím jsem si jistý. A chcete mu něco provést? Nejde ho najít. Morello ho zašívá někde v bezpečí. Krom toho, kdyby teď zmizel, tak by to našim sázkám nepomohlo. Všichni by nadávali, že je závod cinknutý. Co jeho auták? To je přesně ono, Tome. Ralf se zná s hlídačem trati. V noci tam zajedeš. Káru Evropana si vypůjčíš a zavezeš ji k mechanikům, kteří ji poupraví a vrátíš ji. To by neměl být problém, že? No, a je to tu Fair Play, misia, na ktorej si nemálo ľudí roztrieskalo klávesnice, pretože jedná sa o ten neslávne preslávený závod. Ten vymrdaný závod, ktorý ja som poprvýkrát dohral tak, že som proste využíval istý glitch, ktorý ma odmrdal pred strate a tak som vlastne predbehol všetkých ostatných. Každopádne, dámy a páni, toto bude všetko pre dnešnú epizódu. Rozhodne nebudem túto výbornú misiu, ktorá mi rozhodne neprinesie žiadne nervy začínať v tejto epizóde, aj keď mala by byť logicky podstatne ľahšia v porovnaní s originálom. Každopádne, dámy a páni, ak ste došli a sem na koniec tohoto videa a páčilo sa vám, hoďte tam like a odber, ja budem extrémne rád. Samozrejme vám ďakujem za podporu u predošlej časti a my sa vidíme pri ďalšom videu a ja fičím do prdele.